7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, první do areálu, protože v rámci programu tam i tohleto autíčko bude stát. No a pak už to bude na vás. Kdo se těší? Ruce nahoru! Woo! To je úžasný! Kdo a přátelé? Takový pocit, že je otevřeno. Co tam děláte? Pojďte rovnitř! Pojďme si to užít! Hyundai Land 2024 je oficiálně zahájen! Všechno, co je pro vás uvnitř nachystáno. Můžete využít té libosti, užijte si atrakce, gastroscénu, veškerý program. A my se na vás budeme těšit na hlavní stage. Dejte si samozřejmě pití, je opravdu horko, tak až to všichni užijeme na maximum. Dejte si něco dobrého k jídlu a my se přesouváme na hlavní stage, abychom společně s vámi mohli detailně projít celý program a prožít to dnešní nádherný odpoledne tady na Hyundai Family Day. Dámy a pánové, vítejte, těšíme se na vás, krásný den! Pojďte do Hyundailandu!